A všichni, tady Ruby, vítám vás u dalšího videa na tomto kanále, kde se dneska koukneme na úplně novou sérii, kterou jste asi dost pravděpodobně nečekali. Mnoho z vás o mě ví, že jsem fotbalista. Vidíte potom na těch, že úplně vzhledově na to nevypadám, tak fotbal hraju už 9 let, miluju ten sport a za místní klub TS Sokol Řepy jsem odehrál už nějakou zápasu, ať už se bavíme na mládežnický úrovni, přes mladší, nebo přes starší žáky, až přes starší dorost, kde jsem vlastně letošní sezónu skončil. Nicméně mám pro vás připravený v letošní sezóně, ještě respektive do toho dokopání těch pár zápasů, tři videa z letošní sezóny, kdy jsem nastoupil za A tým, který má natočený svoje zápasy na YouTube kanále, který máte v popisku, že udělám obrovský shoutout našemu YouTube kanálu TS Sokol Řepy, kde je prakticky fakt každý zápas Ačka, takže jsem za to rád, že i pár zápasů tam mám teda já. Jsem odehrál tři na jaře a byly to moje premiérové zápasy za Ačko za tu dlouhou dobu, co působím v klubu. Nicméně, já to asi už nemám důvod nějak prodlužovat, protahovat, všechno, co jsem chtěl v úvodu, aby bylo řečeno, bylo řečeno. Tohle ten content na český YouTube scéně podle mě nikdo nenatáčí, nebo minimálně o tom nevím, v zahraničí to poměrně začalo v posledních letech frčet. Dejme tomu, že třeba akorát podobný content natáčí Vojta, ale ten není přímo aktérem těch videí, který natáčí z vesnického fotbalu, zatímco já budu komentovat svoje spoluhráče a mě v nějakých sestřizích, který, jak jsem ještě jednou říkal, najdete bez mýho komentáře dole v popisku. Nicméně úvod do nový série máme za sebou, doufám, že se nám teda bude ještě jednou líbit. No a bez dalšího zdržování pojďme na to, ať si zhrneme zápas Meteor Praha B versus TS Sokol Řepy. Tak pojďme na to, pojďme se kouknout na to, jak jsme hráli. Teď můžete vidět soupisky obou dvou týmů. No a tady teda pohled zezadu na nástup, kdy já jsem teda ten maličkej tlouštík v bráně, ale pracuje se na tom. Takže pojďme na to, první šance utkání měli domácí, který nastoupili teda v červeném dresu. No a Duby si připsal první zákrok, let's go. To je vždycky super, když takhle z úvodu utkání a jako golman mám nějaký ten zákrok, nabudí mě to, i když je pravda, že v tu situaci jsem měl štěstí, že jsem se roztáhl a zrovna mě trefil. Tady potom střela, jednoduchý zákrok po přímáku. A pak jsem si počkal, no a dál teda se toho moc nedělo. Následně tady velká chyba obrany našeho soupeře, nicméně ty kráso. Krupice, můj spoluhráč, nedokázal využít tohleto zaváhání a hrozná jako chyba, že jsme to nevyužili, ale tam byl prej údajně zákrok golmana a pak šance Motlise, ten ovšem na přední tyč po tom našem signálu, který máme nacvičený, se nedokázal využít, nedal gol. No a pak nás víceméně, když tak budeme brát, z většiny tlačil náš soupeř, teď šance pro Kubánce, kterou potom ještě mohl využít Koubis, vole, Padži, ale ten taky nastřel přímo golmana, který stejně jako já měl hned z úvodu zápasu dva zákroky. Zdálo se, že to může být jakž takž vyrovnaný, ale pak přišla dominance Meteoru, který si fakt jako nás jako v klidu rozebíral, a to jejich Bčko, co jsem slyšel i od jako spoluhráčů, tak ze známosti, takže tam měli jako pár hráčů Ačka, že to bylo hodně zajímavě rozložený. Další zákrok Dubyho, střela spoza 16 poměrně z dálky, no problém, stejně jako tenhle ta reflected shot, odraz jo, od naší zdi, kterou jsem si postavil dobře, ale tady to vidíte prostě jo, další šance a další nebezpečí ze strany červených domácích Meteoru B. Kdy teda fakt tam měli šikovný kluky, sami uvidíte potom v průběhu, já nebudu spoilerovat nikdy výsledky těch zápasů, ale sami uvidíte, že to opravdu nebylo nic jednoduchého. Ale tady pokračuje číslo 14, který dával pod sebe, ale tam nikdo naštěstí to netečnul. Míč teda skončil až v zámezí, ale fakt ta 14 ta byla hodně dobrá, ta musím říct, že ta podle mě byla jako jeden z těch hráčů z Ačka, ale nevím, to můžeme jenom spekulovat, Bůh ví, jak to bylo. Další zákrok pro Dubyho, ale upřímně tam kromě té první střely toho moc nebylo, o čem bychom se mohli bavit jako nebezpečná střela, ale tak prostě Kolman potřebuje ty zákroky a myslím si, že zatím jsem to zvládal dobře. Dejte vědět do komentářů, jak jsem to zatím zvládal. No, teď jsme malým inkasovali. Naštěstí pro nás to nebyl gól, který tam mohl vsítit hráč s číslem 6, myslím, nebo kdo to byl, s Admiry nebo Arytmy.
tady byl tu Admiru s Arytmou, ale myslím, že samozřejmě Arytmu, proti který jsem v letošní sezóně hrál dvakrát, teď dobrý zákrok, kdyby jo, ale měl jsem trošičku štěstí, no a pak ten byl Krupicu, chudáka, do podbříšku nebo do břicha. Ale vidíte to, jak jsem říkal, ten tlak našeho soupeře byl obrovský a připsal jsem se aspoň pár zákroků, tady jsem to měl sbírat, ale jak jsem malý golman, tak ač nerad tady na videu prozrazuju jako nějaký spoiler, nebo ne spoiler, ale prostě jako možnou taktiku pro naše soupeře, tak pro mě ty centry to je největší problém, jinak jako na čáře mi to problém nedělá ani s pohybem a tak, ač byste si někteří mohli myslet, že ne. Teď jsme měli obrovský štěstí před chvilkou, kdy soupeř trefil břevno a hned pokračoval v dalším útoku, tady číslo 13, dobrá přihrávka za obranu, no a duby, tady jsem se roztáhl, to byl asi můj nejlepší zákrok v tomhle zápase, ač teda šetřím sebe chválou vždycky, když to jde, tak tohle se mi povedlo, ale čekal jsem tu střelu na zadní levačkou, takže to nebyl pro mě takový problém. A tady pak další šance, naštěstí se David vrátil, můj spoluhráč číslem 13, z útočných povinností, byl v tomhle zápase oproštěn a musel furt bránit. Že fakt jako ta Arytma nám nedala spát, nebo Arytma, ježíš, já to tady pletu, Meteor, pardon, ty vole, sorry, jestli jsem to tady mystifikoval v průběhu videa, tady tyhle ty týmy, ač nechápu jak, tak se mi někdy pletly, takže jo, Meteor, samozřejmě Meteor, Bčko, tady další střela, opět ten tlak byl neúprosnej, co si tak pamatuju z toho zápasu, který se hrál, ale už před nějakou dobou tu sérii jsem si hodně jako dlouho schovával. Až ji budu vydávat, tak myslím, že to už jsou skoro dva měsíce od toho zápasu, tak fakt ten tlak byl neúprosný a měli jsme štěstí, že v prvním poločase to bylo stále 0-0, nicméně tady velká šance pro Koubise. Kubánec si to bere na levačku, nakonec na pravačku a střela, ale bohužel nic moc. A Motlik ještě zkoušel nějaký lobíček, ale golman byl bez šance. Kapitán soupeře docela jako seřval svý spoluhráče, ale nebylo asi moc jako důvod, proč to dělat, protože soupeř, fakt jak říká Meteor, si nás drtil. Tady další šance, devítka střela, ale tohle by měl, sice na dvakrát, ale měl jsem to. No a pak jsem chtěl hrát, co nejrychleji to šlo. Takže nevím, kolik jsem měl zákroků v první půli, ale fakt to bylo hodně, tady jsme měli štěstí, že ten míč propadl, jak říkám, ty centry, ty rohy, to není vůbec jako moje. Ale nic moc, tady potom uvidíte, rozehrávka konstruktivní, samozřejmě Dubio nákop přesný na Motlise, takže i z tohohle hlediska si myslím, že to bylo dobrý z mý strany, potom by taky chtěl, abychom zakončili tu situaci gólem, tady vidíte, že to mělo sice slibný parametry, ale pozor, Krupice ještě pokračuje a to je škoda, že tam byl, myslím, Kubánec, no, nebo jeden z našich, který přestřel tu bránu, no a máme za sebou první poločas, jdeme na ten druhý, ve kterým teda snad už nějaký goly padnou, tady velká šance, ale on místo toho, aby vystřelil borec, tak ty já si sorry, se nespomenu na jméno, ty taky blbý vzpomenout si na jméno nějakých spoluhráčů z Ačka, nicméně ty vole, tam měl střílet borec na zadní tyč a mohlo být vymalováno, tady další samostatný úprk Krupice, vidíte, že jsme taky měli nějaký šance, tohle to mohlo být podle mě faul, ale rozhodčí nepískl tělo, asi OK. Byl to mladý rozhodčí, takže tam většinou vždycky, když jsou mladí a pískají tyhle ty zápasy, tak skoro nikdy nebyla červená. Jo, tady, já na to nerad koukám zpětně, na tohle ten moment, tohle to byla moje obrovská chyba, která potom zapříčinila i tohleto zakončení, který bohužel bylo naprosto přesný. Jak říkají golmani, střelec to dá k tyči a vy jste v... No víte asi, to jsem měl na mysli, no nicméně, bohužel, prohráváme 1-0, držel jsem čistý konto opravdu dlouhou dobu na to, jaký šance měl náš soupeř. Myslím si, že to byl jako do těch 60 minut z mý strany docela dobrý výkon, ale pak to přišlo jo tady, potom jsem chytil lobíček, ale tak to jenom protože jsem vyběhl díky bohu, ale vyčítal jsem si a doteďka i v tomhletom videu na mě asi vidět, že jsem smutnej a naštvaný na sebe za tu chybu, protože to bylo úplně zbytečný, ten míč jsem měl buď sebrat a nebo to nechat tomu stoperovi, jo a to se mi prostě stalo teď po nějaký době a tyhle ty chyby fakt jako nesnáším, navíc dost možná to ovlivnilo zápas, protože jak uvidíte potom v další části tohodle sestřihu tohoto utkání, tak my jsme prostě ty šance neproměňovali. Nebyli jsme zase tak špatný, samozřejmě Meteor byl lepší, to asi je jasný všem i z toho, co teď vidíte na obrazovkách a i toho pohybu soupeřů a tak. Ale svým způsobem jsme taky měli pár šancí, které jsme měli využít, nějaký tutovky jsme úplně zazděli, tady další hlavička, prakticky z malýho vápna, s tím jsem asi úplně moc jako dělat nemohl, ale naštěstí gólem to neskončilo. Pak tady rychlý vhazování našeho soupeře, centr, no a tam je úplně osamocený borec, no a já jsem
jenom tak jako rekreačně skočil, to bylo hodně blbý, ale skočil jsem tam, protože jsem doufal, že to chytím, bohužel ta střela byla opět hlavičkou hodně přesná a prohrávali jsme už 2-0. Jako jak říkám, zaslouženě, ale je to škoda. Potom tady soupeř šel do úprku a naštěstí minul bránu, ale udělal si tam naše 3 obránce. To se stávat prostě nemá, ale naštěstí se to nějak, řekněme, podalo, že ta situace neskončila gólem. No a pak tady krásný gól, ale nevím. Nevím, to byl sice krásný gól soupeře, Lukavec, 77. minuta, 3-0, jak říkám zaslouženě. Už jsem jako fakt těch zákroků tam předvedl docela dost, i naši jako spoluhráči nebo mý spoluhráči prostě toho odběhali v tom zápase spoustu, to si pamatuju, že hlavně do obrany se vraceli i některý záložníci, útočníci, tady další zákrok, ale tohle to bylo prostě jednoduchá střela, vyloženě jenom, abych tam udělal tenhle ten pohyb proti rukama, tady střela potom šajtlí, já jsem si předvedl nějaký zákrok, který, ale zpětně, když to vidím, tak jsem vůbec nemusel dělat, to jsem mohl zalepit, ale to vidíte, že jo, až teď zpětně z těch záběrů, v tom zápase to vidíte jinak, tím, že nejsme nějaký profíci, tak to není úplně jako jednoduchý někdy vyhodnotit, jestli je lepší tak, či onak konat, tady potom střela hodně mimo od našeho soupeře a Meteor teda stále vedl pouze 3-0. Ač, jak říkám, zasloužně. Tady potom samostatný úprk Krupice, který ale nebyl zakončený gólem. Ivan potom se dostal jako střídající do hry a jeho zakončení číslo 1 v utkání nekončí gólem, ale jak za chvilku uvidíte, tak se mu to snad po druhý podaří. Uvidíme. Střela Krupice přímo do gólmana, ten si předvedl nějaký solidní zákrok. Tady pak Krupice předvedl, jaký je Gareth Bale. To byla neuvěřitelná akcelerace, kterou předvedl hráč s číslem 6. Potom tady Kubánec nahrává Šeklajnovi, Ivan Šeklajn, let's go, 3-1, aspoň gól, který zachraňuje nějak v 86. minutě to nepříznivý vedení soupeře 3-0, ale podle průběhu zápasu se dalo tak nějak očekávat, že po druhém gólu je vymalováno, tady pak ještě jedna hlavička soupeře a já už jsem si šel pro balón, no a to je všechno z tohohle sestřihu, statistiky tady můžete vidět na svých obrazovkách, fakt jako 5 střel na branku, nebo tam v závorce je asi jako poločasová aktivita střel, takže ze 2 střel na branku v druhém poločase 1 gól, to je super, super úspěšnost, nicméně jako soupeř, jak říkám, nás tlačil a je škoda, že ten zápas dopadl takhle. Pro první epizodu mého koukání na Duby Irl fotbalový, nevím jak to ještě nazvu, ale prostě moje fotbalový umění v tady mým A týmu, kdy jsme hráli proti Metro B, prohráli jsme teda, jak jste viděli, konec konců sami 3-1. Myslím si, že zápas můžu hodnotit z mý strany za první poločas kladně, pak jsem udělal jednu chybu, která možná nás stála zápas, ale jak říkám, 2 měsíce zpátky už to je, takže jsem to dávno hodil za hlavu, ale když na to takhle zpětně koukám, tak to prostě zamrzí, je to škoda. Ale co už, dámy a pánové, napište mi do komentářů váš názor na tuto obdobu kontentu, jestli se vám to líbí, dejte lajky, odběry, sdílení, uděláme všechno obrovskou radost, byl bych fakt rád, kdyby ta série se uchytila, protože mě to hodně baví, hlavně to je i spojený s tou mojí aktivitou fotbalovou, takže prostě, když vždycky budu mít nějaký content, nebo třeba plánuju dělat GoPročka, jako třeba dělá Cycling GK Ben Foster, tak pokud by mě měl takovýhle IRL fotbalový content, tak doufám, že vás to bavilo, oslovilo a že třeba se dostaneme někdy i k Vojtovi na kanál, protože mám tady určitě spicy druhý zápas, kde byl hodně speciální gól, který si myslím, že si zaslužuje větší pozornost. Nicméně, to by bylo všechno, já to zbytečně nezdržuju, a tyhle ty videa jsou kratoučký, tak se mějte krásně, ještě jednou děkuju za pozornost, odběry, lajky, sdílení, playlisty, popisky, znáte to, všude mrkněte, ať jste v obraze na tomto kanále a my se vidíme opět za týden v neděli u dalšího videa z téhleté série. Mějte se krásně, vidíme se příště, napište mi ještě do komentářů vaše názory na to, jak jsem hrál třeba, jak jsem bídnej, jak jsem takovej makovej, no a mějte se krásně, takže čau.